Ani déšť neodradil návštěvníky plesu v Kosticích. 9. ledna se v místní Sokolovně konal již tradiční krojový ples, který organizoval slovácký krůžek a Chasa Kostice a který opět zaznamenal hojnou účast jak z řad domácích hostů, tak přespolních chas. Pestrý program plesu zahájili krojované chasy z Kostic a Tvrdonic, které zatančily besedu. Je zvykem, že se typ besedy každoročně střídá a vybírá se mezi moravskou, českou a slováckou. Letos byla přetančena česká beseda. Slovácký krůžek, jehož vznik je pamětníky datován do období 50. let, podporuje krojovanou chasu při konání kulturních akcí, jako jsou například dívčí vínek, dožinky, vinobraní, hody a také krojový ples. Ten se již od 90. let tradičně koná první sobotu v lednu a je tradicí, že zde pokaždé hraje jiná kapela. Letos večerem provázeli Kumpánovi muzikanti z Velkých Bílovic. Během večera se hosté mohli zúčastnit bohaté tomboly a doufat ve výhru jedné či více z rozmanitých cen, které tu na ně čekaly, nebo si zatančit vrtěnou. Po 10. hodině taneční parket zaplnili domácí i přespolní chasy. Měli jsme ten chasu domácí, Kosice, Tvrdonice, Lanžot, Moravská Nová Ves, Hrušky, Kůty, Brodské, Malacky a ještě dokonce i Skladná a domácích mužáků a s děvčatama. Přijeli? Z Kůtu. No bá, no. Jaká je folklorní tradice v Kůtech? Je tam silná tradice? No my se to snažíme obnovovat, právě že to dost upadlo. A my mladí jsme se teda odvážili, že to jdeme znovu obnovovat, že to rozprudíme u nás věc. Čím jsou význačné vaše kroje? Čím jsou speciální? Tak aj mladí, aj mužáci mají černice. Akurát my mladí to máme vyšívané červením. A mužáci to mají takovým tmavě zeleným. A dívčí kroje jsou něčím specifické? Mají takový jednoduchý potón, jedna celá farba. V Číli 6.2., čiže to je únor. Druhý je únor. 6. února u nás v Kútoch tančíme slovenskou besedu. A jaké máte ještě další akce? Tož budeme mít na tom hory, to vychází teďka na 7. srpna. Koštovku vína. Koštovku nezapomeň. V dubnu. Ne, ano. Ano, apríl. Ano, v dubnu. To je koštovka. No, ty hory jsou nejlepší, no. Jaká je folklorní tradice v Lanžotě? Silná třeba u mladých lidí? No, tak v Lanžotě se to teď rozrůstá. Jako bylo to horší a bylo to daleko lepší před... Dali mi tomu 10 lety a teď už je to zase lepší. Kolik vás je v chase? Kluků v chase je tak 30 a holek je takových 25-20. A tady budete dneska tančit nebo se nějak zapojíte do plesu? No tak určitě už jsem se zapojil, už jsme tancovali, ale hlavně se jdem pobavit jako přespolní chasa. V Lanžotě teď bude krojový ples 16. ledna, na který bych chtěl všichni lidi pozvat.